Tak už jsme nedočkali na tu předávku. No, a dneska jdeme na to. Mimochodem, jsme měsíc po termínu, tak se podíváme, co hoši za ten měsíc po termínu tady vykouzli za kvalitu. Dobrý nádor. Tady ty praskliny, teďka. Jo, že ta prasklina už tady teďka v tom rohu. Proč to tak je? No, já vám to nepovím, tak je. No nic, to napíšem, hele, tady to, co ujelo, je tohle. Vidíte ten roh? Ten nádor tam? Z ty výmalby? Jo, i tady. Jo. Smírkový papír trošku zbrousit. A je to finito. Jo. Ale ty praskliny v tom rohu, to je daný, to je daň za to, že jete s ním akrylátem slavným, že jo? Třeba tady to je v pohodě naprosto, jo? Já vím, že vám to jednou vypraská, protože ten akrylát je prostě blbej. Vždycky tady naběhne prostě v rohu brutál. Ale jo, je tak pěkný. Jo. Jo, už praská roh. Tady kompletně praská spoj. Tady taky. Jo, prostě jak tohle to proboha může prasknout už při předání? Není tady zezadu vůbec zasilikonovaná. To bude ještě tady není hotový. To se dělá už dělá. Jo, to se ještě bude dělat. Tady vidíte, to je čestý. To vidíte, že to je z taky. Jasně. Tak se tohle dodělávalo dneska. Tady to se spárovalo tohle z toho. Ano, no, to je udělání tady třeba hodinu. Jasně, zeptám se, jak to, že do rohu dáváte spárovačku jako cementovou, proč tam nedáte silikon? Tak, jak by tam vždycky měl být. Ako? To je sice pěkný, že ho kupoval, ale prostě není tam. Jo, když se podíval. Ale prdla, když už tam je natlačená spárovačka, tak už tam ten silikon nikdo nedá, že jo? A navíc tady máte profilovaný obkat, jo? To je na spárování a silikonování vždycky velký problém, jo? Tady není silikon. Proč tam přijde, a když je to dneska udělaný? Sem přijde silikon, jo? No, ještě přesto, no. Přes tu spárovačku přijde silikon. No, aby tam byl dvojitá ochrana, to je bojový, jak dvojitá ochrana? Vždyť jsem se vždycky spárovačka nikdy nedává, pouze silikon. Pružný spoj, jsou to dvě nezávislé stěny. Příčka, sem vždycky musí přijít jenom silikon. Proč by se tam dávalo ještě spárovačku? Je to udělám. To já tak dobře, ale. No to je dobře, tak mám takhle všude, žádný problém nejsou, všem to takhle drží, tak dále. Takže ještě přes to přijde jako silikon, jo? Všechny tyhle ty spoje, co jsou, no. I tady, i tady, jo. A jak sem dáte silikon, když tady máte spárovačku? Jaký to je pásky, no, udělám to přes pásku, no. A jak to dáte přes pásku, když tady prostě to mám přesně zároveň? No, až to bude to vidět, tak přítel uvidíte, jak to dělám, úplně to ruše izu prostě. Proč hrajete za sebe takový blbce a takový divadlo? To nepochopím, tohle tady totiž nemá vůbec být, pánové, jo, ani tohle tady nemá být. Tady má být prostě čistě a jedině silikon, že sednu do vany, nějaký pružení, to prostě vypraská, dám si 4 vany a mám to tady vypraskaný. Už z postupu, co je, tak vždycky na tady ty plochy musí přijít silikon. Ne, to přijde přes spárovačku silikonu. Tady taky, jo. Sem ještě dáte silikon, jo. No to bude pěkně hovacký tady ten roh, ale. No, jestliže dám sem ještě silikon, tak jako jak to bude tady pustý, už takhle ty spárovačky tady je dost. Jo. To vyškrábnete? Jo. Tady dole vždycky, jo, tady se vám bere voda. No, když to je spárovaný, tak je to mokrý, jsme to dělali, to napíšu pánové do deníku, ale to je degradace řemesla tohleto. To je degradace řemesla. Až tohleto video uvidí jakýkoliv obkladač, tak se vám se všichni plácnou do čela prostě. Jaký to jste amatéři? No, musím vám to říct. Jako. Zase tady jo, tady prostě nemá být, tu bude ta spárovačka prostě, to je... Ale tady musíme jít, ani třeba na silikon, ne?
akrát okouvaný by měl být. A tohle bez silikonu, jo? Jakže tam to přeláčku, ještě, že pátek. Proboha, jak by se ten spoj jako vyřešil, to tady bude jako fuga, jo. Co to dělat nebudem, protože tam máte, koukám, že všechno takový mokrý. Jo, ale... Prostě tady má být silikon, to je... No nic, hele, ten silikon byste měli mít i mezi obkladem a oknem, jo. Je to takový neukončený, jsou tam prostě fugy, jo, nepravidelný, jo. Jo, tady to je vokousaný, jo. Je prase, ale mezi náma teda nic moc. Výsledek. Jo. Můžu se podívat? A co je tohle teda? Jasně. Jo, to je o, že jste někde něco asi vyhodili. Stavební odpad. Jasný. No, říkal jsem, že vyhrát jsem vstavu. Jasně, jasně. A tohle, to je to samé. Jasný, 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 člověkovská likvidace odpadu, super, super. Co ještě? Někým končíme. Hele, nějaká revize, těsnost kanalizace, těsnost vody. Hromosvod tady je, takže revize na hromosvod. Revize na elektro. Jak to je? No to já ještě nemám. Takže z těch revizí nemáte žádnou? No, co se týče těch, co jste zemá nabal, tak nevím. Wow. No. Tak ten napěřený předává, kudy to dodáte, že jo? Ale ten hromosvod už tady máte pěkně dlouho, tak to jste, to jste jako mohl přinést aspoň. Nebo ta voda se taky dělala, když se dělal hrubý rozvod. Před třema měsícema, že jo? Tak jste to viděli. Tak jak to probíhalo od začátku, to znamená neslavně, tak proběhnul i ten konec, jo? Koncovka, měsíc po termínu a když to vezmu postupně, tak to byla taková tragédie. Když vidíte předání na jiný stavba, já třeba zapíšu 3-4 nějaký detaily, jo, do předávacího protokolu, tak tady to bylo šílený, jo. Už jenom šílený je to, že když se předává, tak ten okamžik třeba ještě není zasilikovaná vana, jo, řemeslník řekne, to já ještě musím udělat, jo. Ta hádka, která tam byla, že prostě naprosto v pořádku dávat prostě spárovačku do rohu, do vnitřních, jo, a že to pak překryjou silikonem, je samozřejmě nesmysl, jo. Pojďme to říct po pořádku. Na půdu jsem se třeba vůbec nedostal. Chyběly půdní schody a půdní dvířka. Jo? Prostě v půdním prostoru byla prostě díra. Jo? Ty koupelny, ty obklady nebyly udělané dobře. Jo? Pan obkladač nebyl zrovna profesionál. Je zajímavé, že při předání nebyla vůbec udělaná fasáda. Jo? Prostě ta omítkovina prostě chyběla. Zatovitel argumentuje tak, že vy si ještě budete dělat zpevněné plochy a co kdybyste ji zašpinili. Tak my uděláme až u předání, jo? Čili i tohle to bylo předávacím protokolu. No a pak jste viděli to samotné předání, ten akt, jo? Kdy standardně by to mělo probíhat tak, že prostě zhotovitel přinese všechny revize, prohlášení o schodě, prostě všechno, co potřebujete k laudaci nebo souhlasu s užíváním. Tady pouze jedině přines doklad o ekologické likvidaci odpadů a předávací protokol. A když se ptám, kde bude nějaká ta revize, tak ne, nic takového tady nemám. Jo, čili s dvouma papírama se jde předávat. Jo, to je... Ani nevím, jak to popsat, jo. Prostě amatéřina je slabý slovo, to schválně můžete napsat do komentářů. Já tohleto video, tady ten závěr, točím po dalších dvou měsících od předání, kde jsem měl možnost se podívat dva měsíce od předání, jak se ten dům žije a co tam je zavarně dodělky. Tak se na to můžeme podívat. Takže tady máme odětrání záchodu, který je zakončený jenom přistávací hlavicí. Tohle to je radon, který tady kouká jen tak nikde. A tamhle to, přátelé, to je digestor. Ne, není to digestor. To je odsávání, to si musím zjistit. Ale zase, jak má to takhle neukončený v prostoru, to je prostě špatně. Tak tady taky, jo, tady je nějaký odětrávání. Patrně druhýho záchodu, protože tady pěkný smrad, prostě 50 zakončená jenom nějakou klapkou, jo, to je nesmysl, to nemůže fungovat. Tak můžeme se podívat i kvalita provedení vaty, jo, když vidíte ten vazník, jak je říznutá ta vata, jo, tady na té straně to je v pořádku, tamhle dokonce vidím, vzadu to nebude vidět, díru úplně, je šílený, jo, prostě tohle, to je prostě humáč. Takhle namačkaná vata. Zase nezaizolovaný potrubí, jo.
Ale vzadu máme další přisávání něčeho. Zase zpětná klapka. Zase to jenom vyvedený takhle do půdního prostoru. A hlavně, ta elektrika, kterou tady vždycky vidíme na ty vatě, i tady se schválně podíváme, jak je prostup skrz perotis ošetřený. No jak? Nijak. Je tam prostě říznuto a kabelem, kabel prochází důl. Nějaká páska, to se prostě neřeší. Jo, máme sprcháč, ve sprcháči ten silikon prostě v rohu není, jo, jenom silikon udělané klasicky podélníčky, jo, ale už dál není. Takže dostal jsem se do půdního prostoru, jak jste viděli, ta vata, to je špatně udělaná, jo, to je slabý slovo. Viděli jste určitě tu elektroinstalaci, která vůbec není vzduchotěsně v té parotěsné folii ošetřena. Když tohle to napsal, mimochodem majitel, jako výtku, nebo reklamaci, zhotoviteli, tak napsal, ale to jsou nepatrné úniky, to není potřeba řešit. Není potřeba řešit prostupy kabelů skrz parotěs, no tak aspoň vidíte ten tlak na kvalitu, jaký je. Jo. Nicméně musím říct, že i klient, že na všechny vady rodělky zhotovitel zareagoval promptně a vyřešil je. Jo. Nicméně, když jste viděli, tak ty rohy třeba ve sprcháči nebo u vany, prostě ty vnitřní rohy, kde je spárovačka, kde není ten silikon, ačkoliv pan operátor říkal, že to ještě přetáhne silikonem, samozřejmě, že to neudělal, tak už je vypraskaná. Jo. Je to prostě špatně, i to se bude muset předělat. Čili jak to shrnout? Byla to tragická stavba. Z roku 2019 bych chtěl tu nejhorší možnou známku ze všech. Za pět to nebude, samozřejmě, jo. Bude to třeba za 3 minus, za 4, jo. Možná ta 4. To je to správný, protože každá etapa, která na té stavbě byla udělána, nebo téměř každá etapa, jo, mimo asi vodoinstalace, byla udělána špatně. Když řemeslnice udělá špatně, tak je samozřejmě prostor na tu korekci, jo. To znamená, když ten problém je vážnější, tak já to nejenže píšu do deníkovi, ale se vás i kontrolní den. Jak vidíte, tady jsem pana stavby vedoucího nikdy neviděl na stavbě, jo. Jeden kontrolní den tam sice byl, na ten jsem byl pozvaný, ale vzpomínám si, že byl dělaný na 10. hodinu a pan majitel přišel až ve 14 hodin. Pojďme to nějak shrnout. Známka jako ve škole za 4. Bohužel, jo. To, co tam hoši předváděli, je prostě špatná práce. Jo. Pojďme to vzít od začátku. Ta konstrukce byla dělaná s velkým přimůřením očí akceptovatelně. Jo. Kotvení špatný, překlady špatný, který se naštěstí skorigovali, vata byla špatná, parotěz byl špatný, sádrokartony, no OK, byly udělány na akrylát, ale když vám řeknu, že v projektu je registrabil na příčkách a v realizaci byl pouze na obvodových stěnách a pan majitel se z toho v úzovkách dostal tak, že já si mám nacenil pouze obvodové stěny, ty příčky nikoliv. Protože to v projektu bylo, zapomněl jsem. Jo, samotný kompletace, jo, obkladač, který bude tvrdit, že dvě vrstvy hydroizolace jsou lepší než páska. Ne, to je prostě špatně. Jo. Je to pouze a jedině o tom, že prostě stavbyvedoucí by si měl vždycky hledět ty stavby, být na ní minimálně, třeba dvakrát týdně. Jo. A jestliže přijde jednou za měsíc, napíše něco do deníku a stále tam posílá jen lidi, jako s těma oknařema. Franto, jeď tam, vosaď toho 21 cm od podlahy, od hydroizolace, což se nikdy neměří. Jo. Protože ten vágris mu tam nikdo neudělal. A Franta prostě laser nedělá, to není problém oknařů, to musí dělat vždycky stavaři, co to postavili. Jo. Tak víte, že něco je špatně. Čili, jako ve škole za 4, palce nahoru, absolutně žádný. A v ní ničem, ani v ceně, protože tady ta cena byla, mám dojem, mezi 2,8 a 3 miliony. Jo. Něco mezi, protože tam byly určitý navýšení, a můžu klidně říct třeba jaký, klidně ho podepisovat, smlouvu dílo koncem roku. Bohužel k tomu času nedošlo, došlo k tomu až v lednu, nicméně firma přesně na přelomu roku zdražila a klienta ten pitomý měsíc, než to podepsal, stálo nějakých necelých 100 tisíc. Čili, co na to říct prostě, amatéři v akci. Jak tomu předcházet? Musíte pečlivě vybírat. Jo? Je zajímavý, že já jsem se díval na tuto firmu, nějaký negativní reference a já jsem žádný nenašel. Jo? Je to opravdu o tom. A tady pan majitel mi to potvrdil, že jakmile se zabydlíte, tak už nemáte
Pak, že jste normální, jo, taky musíme říct. Už nemáte prostor a čas jakoby psát někdy nějaký negativní reference, protože většinou člověk to hodí za hlavu, s tím, že to byla špatná zkušenost, mohlo to dopadnout i hůř, a hodí to za hlavu a spokojně bydlí. Jo, ano, určitý procento prostě klientů musí líst po internetových fórech a prostě furt tam psát do kolečka, tohle udělali špatně. Ale většinou to je taky o tom, že neměli stavebního dozora. Jo? Jak vidíte tady, kdybych nebyl, pojďme si to klidně říct, kdybych nebyl, ale jak ta firma to dělá standardně. Jo? Má skoro 3-metrovou díru pro HS portál a oni tam dají takovýhle překlad. Oni to vůbec tu statiku neřeší. Jo? Tepelný izolace, pošle tam bandu Ukrajinců, kteří to zmrzkají, viděli jste, jak to zmrzkali, a přilepí to páskou, která je absolutně neakceptovatelná. Jo? Čili je to prostě... Já můžu říct, že s klidným svědomím bych v tomhle domě teďka bydlel. Jo? Nemám s tím problém, protože věřím, že je dobře udělaný. Z ty extrémně nízký kvality jsme to dokázali vytáhnout na tu kvalitu akceptovatelnou. Jo? To znamená, všechno je udělané dobře, životnost domu není vůbec nějakým způsobem ohrožená a klientům se bude dobře bydlet. Jo? A to je to klíčové. To, že tam na pozadí bylo poměrně hodně práce, tak to už nikdy bývá. Ale já jsem rád, že jsem to zachránil, protože tohle to byla, prostě řekněme si to, jo? To byly ty největší amatéři, který jsem prostě v roce 2019 potkal. Já doufám, že nepotkáte vy, a proto to je o tom opravdu prověřovat, jo? Takže ptejte se, jo? Ty videa vidíte, takže se klidně můžete dostat na ty zkuse. A čím ty sádrokartonáři budou přelepovat tu pásku? A když vám pan stavebnici ukáže takovouhle hliníkovkou šuntovku, jak já říkám, tak rychle, čepici, kabát a zrhnout, jo? Dokud to prostě jde, jo? A nebo když nevíte, není to nic proti ničemu, pošlete mi tu firmu, kterou jste si vybrali, a já vám k ní dokážu napsat. Nebo mi zavolejte a já vám dokážu na ní napráskat, co budu moct. Takže tohle to byla pohádka se šťastným koncem. Je mi vždycky líto těch dalších třeba 10-15 klientů, protože ta firma postaví zhruba takovýhle množství staveb. Teď to štěstí nemají, to dozora neměli a ta firma to udělá přesně tak, jak by to udělala na této stavbě. To znamená, jak se říká, od začátku všechno špatně, a přesto podle majitele firmy to je všechno v pořádku a předvádíme se v tom nejlepším možným světle. Takže já vám držím všem ostatním palce, je to vždycky o tom opravdu vzít si stavebního dozora a aby pohlídal tu kvalitu, když už jdete do firmy, u které tušíte, že ten problém prostě bude. Tak, příště se podíváme na každopádně povedenější realizace. Mějte se hezky a dřevo stavbám zdar.